Rozhodli jste se s Martinem, že se půjdeme podívat a vyšetřovat k téhleté opuštěné staré věži v noci a chtěli jsme vědět, co se nám tady povede zachytit, protože z téhle věže spáchalo spousta lidí sebevraždy a tragické události se zde staly. Předem se omlouvám za zhoršenou kvalitu obrazu, ale nechtěli jsme používat světla, užijte si video a všem děkujeme. Ale já to musím jenom rychle točit. Hej, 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 mám anomálii. Tady, z levé strany anomálie. Možná video určitě. Bo, jdeme, pojď. Čau lidi, já vás všechny zdravím, vítejte u dalšího nového nočního vyšetřování. Jsme na místě u jedné z velmi staré věže v Irsku, kde spousta lidí tady spáchalo sebevraždy a tragické události se staly. Nedaleko tady od nás se nachází funkční a nefunkční psychiatrická léčebna, kde v roce 1997 utekl jim pacient, který v blízkém zabydleném baráku zabil 4 osoby. A my jsme se s Martinem dneska bez Foxy rozhodli, že sem budeme vyšetřovat, takže užijte si video, čau čau. Počkej, já to vypnu, pojď sem. Já to dám sem, ty věci. Dobrý, no, to zkus. To byl mobil. Je to jedno s náma? Ty vole. Můžeš přijít Martinovi a dát nám znamení? Můžeš nám zablikat? Co to bylo? Přijď Martinovi a zablikej. Dej nám znamení, že tady s náma jsi. Přijď k Martinovi a dej nám znamení. Můžeš přistoupit k Martinovi a dát nám znamení, že tady s náma jsi? Zablikej, problikni. Jestli to někdo s náma je, můžeš udělat nějaký zvuk? A to jsme slyšeli. Tohle byl zvuk. No přesně to, jako by kleplo něco tam. Dobrý. Ty vole, to bylo slyšet, ale. Hej, co bylo tady? Co já totiž nevím, co je zatím, tam je ten barák kousek odtaď. Zatím rohem. Ten barák ne, všechno se tam psalo. Já vím. Co? Počkej, já zkusím ještě jedno. Můžeš přijít k nám a nějakým způsobem se projevit, udělat nějaký zvuk nebo něco podobného? Můžeš se projevit? Martino, počkej chvilku. Něco k nám přichází. Nějaká energie. Já to cítím, protože... Oh. Já ji cítím. Za sebou, za zádama, ale nevím, co to je. Pokud teďka stojíš za mnou, problikni na ten přístroj, co teďka leží na zemi. Problikni mi. Dej mi znamení, že tady s náma jsi. Problikni na ten přístroj. Co je? Co je? Kroky od nás. Já jsem nic neslyšel teď, ale tento krok. Já jo, jako běhu měl rychlý trahu. Já jsem slyšel kroky taky. Ale to může být cokoliv, víš co? Co tady ta kamera, co točím? Má noční vidění, ale ona má strašně IRDčko, strašně slabý. Potichu. Odkud jde to světlo teďka tady? Hej.
Jak to jde s náma? Můžeš to zopakovat? Kdo je tady s náma? Stalo se tady někdy sebevražda nebo vražda nebo praktická událost? Tady? To tam byl zůstý, že? Já vím. Zabila ses tady? To řekl, ale nevím co. Hej, hej, to byl dětský hlas. Je to něco zlýho? Můžeš nám odpovědět, nějakým způsobem se projevit? Projev se. Byl nám znamení. Dětský hlas zase. Zase to bylo dítě. Víš, jak se jmenuji? Co od tebe? Co chceš ode mě? Pomoc. Řekni mé jméno. Jak ti můžem pomoct? Řekni mi jméno, s kým teď voláme. Já to chci slyšet. Tak to řekl. Můžeš to ještě zopakovat, aby... To co ty volá? To má být to. To bylo zabrčení za náma, ale kamaráde. No a tím to má být to. Ty vole. Tady. Můžeš to prosím tě pro nás opakovat ještě jednou? Počkej. Záchyt červených očí nás tak vylekalo, že jsme se rozhodli ukončit vyšetřování a odejít pryč. Lidi, počkej za mnou, jestli takhle můžu otočit, není to moc vidět, je za mnou, se nachází ta funkční psychiatrická léčebna, a když se otočím tady zezadu, to je za mnou, můžete vidět, je tady takový starý kostel, nevím, jestli je tam pořbývali, nebo proč tady ten kostel přijímou ty psychiatrické léčebny, jen, nevím, netuším, vůbec to netuším, proč. A my vám teďka s Martinem hodíme trošku pole ze předu. Asi je, teď už to vidí krásně. Počkej, a co se stane, že po noční vidí? No, paráda. Ty vole, to je hustý, koukej. Čeho ty vole, to je hustý, vole. Ta hodina noční. Já to točím celý den. Stíši, jo? A to byl suchom vás, ale já to musím jenom rychle točit. Hej, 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 mám anomálii. Tady, z levý strany anomálie. Možná vyjdou, určitě. Ty vole, jdeme, pojď. To je, co slyšel.